Krásný den, milí diváci. Začíná Express Hradce Králové. Dnes se zaměříme především na chystané rekonstrukce ve městě, ale připomeneme si taky akci Vlajka pro Tibet. V Kuklenách vzniknou nové sociální byty, a to díky rekonstrukci stávajícího domu v Pražské ulici. Celkem 11 bytových jednotek tak navýší kapacitu sociálního bydlení v Hradci Králové. Rekonstrukce budovy by měla být zahájena ještě na podzim letošního roku. Celý projekt vyjde navíc jak 21 milionů korun a pomůže sociálně slabším lidem ke kvalitnímu bydlení. V současné době máme městskou ubytovnu, ale máme tam lidi, kteří už jsou schopní si vydělávat, netvořit dluhy a tak dále a potřebujeme je posunout do vyšší kvality bydlení. Tohle jsme doposavat neměli a k tomu budou sloužit ty byty na Pražský 559. Byty jsou určené pro osoby, které jsou schopné dodržovat podmínky nájemního bydlení. Budova projde kompletní rekonstrukcí. Vymění se okna, topení a opravena bude i střecha. Dojde k opravě nejenom toho domu, ale i toho nejbližšího okolí, takže by tam měla vzniknout nějaký, jako řekněme, dvorek a takový. Jsou to byty, které my potřebujeme do naší takzvané koncepce prostupného bydlení, což znamená to, že chceme nabídnout rodinám a tak dále, aby mohli bydlet v nejkvalitnějším bydlení, kde to sociálně zvládnou. Magistrát by rád i do budoucna pokračoval v této pomoci. Chce tak počty bytů tohoto typu ještě navyšovat. Město Hradec Králové se už po 16. připojilo k symbolické kampani Vlajka pro Tibet. Připomíná tím potlačení protičínského povstání v hlavním městě Tibetu. Zároveň jde o uctění památky všech obětí útlaku totalitního režimu. 10. března se tak prakticky celý svět vyvěšením vlajky připojuje k mezinárodní kampani za dodržování lidských práv v Tibetu. V souvislosti s nařízeními vydanými ministerstvem zdravotnictví došlo i v Hradci Králové k opatřením, která ovlivní provoz městských organizací. Do odvolání jsou například pozastaveny všechny koncerty ve Filharmonii. Uzavřen je také 50-metrový plavecký bazén a akvacentrum v městských lázních. Od středy 11. března jsou uzavřené všechny školy, včetně těch základních uměleckých. Toto rozhodnutí se zatím netýká mateřinek a v provozu zůstávají i školní jídelny. Upravený je také provoz linek městské hromadné dopravy. Dopravní podnik města Hradce Králové se rozhodl netradičním způsobem oslavit Mezinárodní den žen. Po ulicích města tak začal minulý týden jezdit trolejbus číslo 38 se speciální grafikou Městská doprava ženám. Hlavní ulice na Novém Hradci se dočká rekonstrukce. Podrobnosti už se dozvíte v reportáži. Tato páteřní komunikace mezi Roudničskou a Brněnskou ulicí projde kompletní rekonstrukcí. Dojde na opravy chodníků, silnice, veřejného osvětlení, ale i na novou zeleň. Obnovou projde i konečná zastávka městské hromadné dopravy Kluky. Vodovody, kanalizace udělají nový kanály, to znamená novou splaškovou kanalizaci. Stávající splaškovou kanalizaci převedou městu jako kanalizaci na dešťové vody. Budeme dělat povrch a budeme dělat chodníky a budeme dělat navazující komunikace, které tu hlavní připojují k těm ostatním silnicím, tak jak to je nakreslený v plánku. Rekonstrukce je rozdělena do dvou etap. Předpokládá se, že práce začnou během letních prázdnin. Stavební povolení jak vak, tak my máme, to znamená, je to o tom zafinancování a o nějaký etapizaci, tak aby se tam dalo taky žít a jezdit. A takhle bychom se měli do dvou let dopracovat výsledku. Kompletní rekonstrukce této centrální komunikace by tak mohla být hotova v první polovině roku 2022. A to už byla poslední zpráva našeho Expressu. Já vám děkuji za pozornost a už za týden se na nás opět dívejte. Těším se na viděnou.